Setkání s Minotaurem. Erikos vystoupal k úpatí hory a našel jeskyni. Na jejím vchodu stála mohutná socha kozorožce, napůl kozy, napůl ryby. Uvnitř jeskyně objevil zvláštní roh zabořený do země. Světlo z něj pulzovalo a na jeho povrchu byly vyryty starobylé runy. Jakmile se přiblížil, země se otřásla. Z hlubin jeskyně se ozvaly těžké kroky a objevil se Minotaurus. Napůl člověk, napůl býk, s očima planoucíma hněvem. Nikdo nesmí vstoupit do této svatyně. Zavrčel. Já jsem strážcem této moci. Erikos se nevzdal a vrhl se na tvora. Bojoval statečně, ale Minotaurus byl příliš silný. Erikos byl sražen na zem, zraněný a bezmocný, zatímco Minotaurus zvedal svou sekeru k poslednímu úderu. Zrození prvního kozoroha. Na pokraji smrti se